Zdravím vás, chlapci, tady nikdo jiný než já a v koho znáte to klasika prostě. Dneska tady máme totiž dvě semifinálové utkání, Virtus pro G2 a Navi Mouse. Dneska si ale radši nebudeme nic říkat jako před tím zápasem, protože všechny tyto zápasy fakt za to stály a řeknu vám všechno sami. No a jelikož jsme tady měli včera Neymara, tak dneska tady máme zase známou a slavnou legendu Sašu Simpla. Určitě se koukejte až do konce, dneska to bude zajímavý. Koukni na Nika, jaký to je jenom krasavec, těho někoho mi ale takhle s těma brýlema hodně připomíná. Všichni pamatujeme na Lengu, Zeus, Dania Zeus, prostě legenda. Stejně tak jako tato možnost, kde můžeme prodávat skiny klasicky tím nejrychlejším možným způsobem na trhu. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem a v kodce díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, které chci prodat, tady dáme kam chci, aby přišly peníze, je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus, vše takto potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Tak začínáme, retake 2v4 situace, Virtus proměnili ale hodně na mále, ale Fame to tedy přeci jenom krásně vyčistil a pojistil. Lightweight baby. Virtus pro strašně chtěl začít s velkým náskokem a urvat i toto čtvrté kolo. Ilja Monesi v 1v2 situaci ukazuje přeci jenom svůj masterclass, zabíjí jednoho a doklikává Jamea do smouku. No a co se tady stalo s Monesem, chlapci, je to fakt šílený, protože přeci jenom dříve, když přišel v G2, tak měl fakt velký otazník. Zde dokáže uhrát takhle dobře na tier 1 scéně a momentálně teďkom pravděpodobně i přehnal Nika. Virtus pro se ale najednou jak kdyby zlomili a tímto movem od Huntera dostali pěkně uzamčeno. Pojďte na B, chlapci, za mnou. Je čas pofarmit pár těch jako fragů. Berou už tak 8. kolo za sebou a jen se podívejte, jak skončí tato polovina na této mapě. That's Nico stopping Jamea and now things get a little complicated for Virtus Pro. No. And Nico's going through. Nico slipped the net. See if he can catch someone stepping into his crosshair and here it is. Up for free. He could take a double and it's a perfect play from Nico. And he can't blot! No a doufám, že si všichni pamatujete z minulého videa, jaké ambice měl tady Norbert na dnešní zápas a jakoby trošku menší tiltíček, který chytají. 9-3 chlapci, i přes takové s tou obří chybu Huntera Niko tady vyrovnává, vyhrá teda to jest to pistolkové kolo a nejen to. Protože Virtus pro totiž prohrávají 10. kolo v řadě a G2 vedou tento stav 1-0. Map of the semifinals, they crash down on Virtus Pro. Their opponent's map pick collected. Dále tady máme krásnou a známou bažinu, jak krásně Virtus pro začali první kolo, tak ještě líp G2 poslali to jest to první kolo do konce a Malp s tímto geniálním triple killem. Donut now fades away. Mobs into a fight. Nails it on the electronic. And the second shot is so clean from Mobs. He turns back to CT and Mobs don't stop. Tas přišel k americkému Donku a říká mu, že já se takhle netočím ani opilej, na to ty tady v CSku, ty vole. Ach jo, chlapci, ach jo, jen se podívejte, co se tady děje. Totální demolice G2, ty jsou totálně totiž on point. This has got to be one of the most frustrating halves of Counter-Strike the Virtus Pro have played in a very long time, if not ever. No a profan fanoušky Virtus Pro, tohle může být snad ta jedna z nejvíc smutných proher ever. Výsledek toho zápasu stvrzuje nakonec Ilja Monesi v tomto šíleném klači a tím pádem i posouvá G2 do tohoto grandiozního finále. From nothing to a grand final, this is the best player in the world and he keeps delivering for G2. This kid is absolutely insane. Первый финал для Малпса. Очень за него рад и рад за нашу команду. Что сказать, проходим финал. Круто. Předtím, než se podíváme na další semifinálové utkání, pojďme se podívat na takzvanou predikci a tip od samotného Saši Simpla. Dávaj na Navi, dávaj první karta. No nicméně, tak pojďme se to podívat, rozjíždíme to 0-0, zápas začínáme zase z retake situace a zatím to vypadá fakt strašně. Udržet Bčko i plant v oslabení se teda moc nepodařilo, možná se to ale změní takhle na Eku a
No nevadí, chlapci, jak říkal Saša Simple, možná se to ještě otočí, budeme mu věřit. No a 9-1 a ty vole, Maus dokonce trefují takovýto crazy shoty. Absolutně se nic nedaří Navi udělat, jedno kolo za té stranu to vypadá, kdyby to byla ta první a poslední věc, kterou tady Maus dovolí udělat na první mapě. Nevadí chlapci, Saša říkal, že bude ještě comeback, takže fakt doufejme, počkáme chviličku, jen Alexi by tady není na té z té mapě vůbec a za chvilku vše bude, takže počkejme jenom. Tak teda asi nic, 0-12 Alexi by momentálně jede, no ale počkejte, Blade momentálně bere pauzu a když Blade bere pauzu, tak to znamená, že jde doopravdy do tuhýho. No tak pojď Alexi B, předveď nám, co v tobě je. Yeah, Alexi B on the board. And here comes Alexi B with his second as well. Five bullets will he need if he can find the head. And he does, 1 HP, can Alexi B come up huge, his first three, now has to get his clutch, it's up to B, Torji denies, and just 14 rounds is all we need on Navi's... No nic, sázkové poradenství od Saši Simpla moc teda nezafungovalo, úspěšnost ale 90% za necelých $150 měsíčně, samozřejmě si teda dělám ale srandu, chlapci, znáte to prostě joyky. Mimochodem teda Blade sám nám teda řekl, kdy si teda myslí, že je ideální čas pro Sašův návrat na proscénu, teda jestli Saša sám se ještě chce někdy vrátit na proscénu, myslí si totiž, že období po majoru v Šangaji je právě ten ideální čas na návrat. Každý tým totiž, který jakoby potřebuje dobrého snajpera, se může stát dobrým domovem pro Sašu Simpla. Můžete momentálně začít hrát online turnaje s tier 3 týmami, no jakoby uvidíme, jestli Saša vůbec bude chtít hrát něco takového, už ho tam vidím, jak tam prostě přijde, že nazdar, já jsem Saša Simple, vole, budete mě jako všichni poslouchat. Trochu to tady ale proskipujeme, stav 6-8 a JL nám tady pofarmí takhle krásně Maus. A co vám jakoby řeknu, chlapci, je to fakt zajímavý koukat na novou metu v Counter-Strike 2, protože jakoby dříve za dob CSGO ta dominantní strana byla vždycky většinou na veškerých mapách ta strana CTčková, ale když se teďko jakoby tak koukáš na ten nuke, tak se nestačíš divit tomu, jak jsou týmy fakt schopni s lehkostí vyhrávat kola za Tčka tady, protože většinou si byl rád, když se vyhrál minimálně 5 kol na nuku, což bylo jakoby takový standard. Navi srovnávají stav a my jdeme na Decider. A třetí mapou nezačneme nikým jiným než Wonderfulem a jeho krásnou prácičkou s touto sniperkou. Certainly looks like he might catch a Shoei Moon walking in. Doesn't hit the flick. Brolin needs to reposition. 25 seconds. And repositions. He confirms the bomb still in front of him. Advantage heavily in favor of the AWPer now. Anticipates Brolin closing that gap. Up and elevated and impossible. Neskutečných 18-6 od Wonderfula. Někdo se asi hodně dobře vyspal. Tomu se říká, když se Navi ani nemusí pořádně snažit, když tady hraje to momentálně takovejhle beast. Má usměrné šance na comeback, jakoby to neříkám po pistolkovém kole, ale hned v dalším kole bylo hned jasný, co se tady na té mapě bude dít. Torji down to the Wonderful D. Im is even connected into middle and Wonderful with just a Desert Eagle has humbled Maus, never mind a plant jad, they'll take the round and Maus a heartbreak round two. Navi dostal je přes čumák na první mapě, ale potom Alex Simple konečně přestal dávat ty svoje tipy a různý předpovědi, začali pak jakoby konečně na vyhrávat a dostal se do tohoto grand finále mistrství světa v Riadu. A single bullet will do it and it's Alexi B to secure it, we will see Navi tomorrow. A chance to lift the Esports World Cup trophy. Is Vengeetu.